často jsem se prostě zvednul a odešel jsem. A prosím vás, vy máte dvě dcery. No teď už se směju samovolně, ale vy máte dvě dcery a jak to, kolik jste říkal, že jim je? 4,5 a 2,5. No a jak se chystáte třeba na tyhle ty věci, jako jsou sociální sítě a takový? Mají holčičky tablety už? Nebo... Tak vlastně z toho mám do jistý míry vlastně větší strach než z té puberty a z těch kluků no. Na motorkách. Jako. Já jsem teď kočet, že některé děti jsou tak hysterický, že spějí s tím mobilem, že ho nechtějí půjčit rodičům, a protože se bojí, že jim ho vezmou. Blbý je to, že manželka mi často říká, že jim dávám blbý příklad, protože já sám jsem na tom furt. Takže to je trošku blbý, to má manželka pravdu, s tím bych asi měl něco udělat. My se snažíme od začátku tomu přistupovat tak, že podobně jako sledování televize, tak i koukání se na nějaký videa, třeba na dětském YouTube, to je super věc mimochodem, není vyložený jako odměna, ale má to určitý denní řád, že to není jako kdykoliv si ty děti řeknou, ale že třeba k večeři se pustí Anežce pohádka a Maruška, aby se vůbec najedla, tak dostane jáju a páju na tabletu. Mm-hmm. No a prosím vás, do vašeho vztahu s manželkou vám to nevstupuje? Sociální sítě? Mm-hmm. Nejsem si toho vědom. Takže juknete se na její Facebook někdy nebo? Jo, no tak to je provázený, já vidím, cokoliv tam dá. To máte takhle udělané? No. Jo, a ona taky vidí? Ano. A máte jenom tenhle účet? Mám jenom tenhle účet. Jo, aha. Na svý jméno nemáte nějaký jiný na jiný jméno? Ne, no. Nemám. Aha, to je zajímavé. A to máte takhle všechny sociální sítě nebo účty? No, já jako Facebook, Instagram, a to je všechno. Všechno takhle máte propojený? No, tak ona, když tam něco dá, tak na mě to vyskočí, jakože uživatel. No, byste tam jako přítel. No, já vlastně nevím. Já jsem se vlastně na její profil nekouknul nikdy. Jakože byste se nikdy nepodíval na profil? Jestli tam je třeba svobodná nebo něco takového, to jsem se nekoukal. Ve vztahu. A ona mi teďka, my už jsme svoji asi 8 let, Kriste, 7. A ona mi asi před rokem říkala, hele, víš o tom, že jsi tam nezměnil furt ještě? Jo, že jsem svobodný. Jako svobodný, protože já k tomu zas takhle jako úplně nepřistupuji. Ne, já si totiž představuju, že když to v tom manželství je takhle provázaný, takže ona, když tam něco dá, takže čeká, že jí tam dáte like. Tak to teda myslím, že moje manželka nečeká. Nečeká. Ne. A ta způsobně tam... čeká doma z večeří. Prosím vás. No jistě. Vyjedete o trokářství. Ne, ona sama to tak chce. Ona to... Ano, a nemůže no, si stěžovat. A řekla by to i svobodně někde daleko ano, od vás? Určitě by to řekla svobodně. Tuhle samou jinak by totiž byla... Já to tak chci. No, jinak by byla trestána. Dobře. A ona vaří? Nikdy vařím já taky. Taky. Já vařím rád. Jo, vy jste tenhle ten, to je štěstí trošku. No. U nás, moje manželka vaří taky. My u nás marně hledáme někoho, koho by to bavilo. A u vás se střídáte jako? No, já jsem totiž takhle, já se přiznám, jo. Manželce jsem to neřekl, tak teď se tady veřejně přiznávám. Já jsem si tak trochu dobrovolně tu kuchyň jako vybral, abych byl omilostněn od těch ostatních věcí. Jo, takhle, radši vaří. Já teďka nemůžu luxovat, víš, co mě tady bublá prostě. Ale tak luxovat byste neměl, jako. No to já taky. Luxujou ty, co jim to dělá dobře psychicky, klepl a tyhle ty, že jo. Ten já má jsem to poruchu. Taky vyřešil tím, že jsem koupil robotický vysavač, to je výborná věc. No ale řve furt. No ale řve v jiný místnosti většinou. No řve, teď jestli je, tak se tam látí o nábytek. Lepší hospodyně. Ta je tichá. No, to taky takhle, když se povede, tak jo, jo, jo. A je tichá. Vycvičí, že jo? No, když s ní dobře vycházíte, tak je to, a když je 23, je to úplně ideální. Ale taky se ale pak může stát, že s ní vycházíte trošku víc, než jste si původně myslel. To se může stát. No, tak si změníte na Facebooku ty profily. No, právě. Dáte zase. Arnold Schwarzenegger mohl by vyprávět, že? No, let's go, by mohl. Podívejte to celý dějiny. Středověku jsou protkaný příběhama se služebným. No. Teď je výročí Boženy Němcový, tam se taky neví, že jo, taky to tam může být tak. A co tam taky bylo? No jestli jako to nebyla dcera vlastně někoho, ty šlechtičny, že jo, a tak dále. No, tak mohl být Tomáš Garrigue Masaryk, no, to se taky potomek. No, ale možná. Teoreticky. Tak to my tady rádi děláme, že Němcová byla šlechtičná, Masaryk byl syn císaře. Přece nemohl být normální člověk, že jo. Kdo? No to takhle obecně, že si říkáme přece, Tomáš no takhle, že si nemohl být normální. Já myslím, že máte pocit, že císař nemohl být normální. Tak... To často nebyl, ale... ne, ale tak máme tu tendenci si z toho dělat ty pohádky, ty legendy. No ale na druhou stranu, ta doba má tenhle ten nápor v sobě, že teda, když tam vaše paní něco dá, vy to vidíte, tak je to určitý nápor, protože ona by měla mít své soukromí, vy taky, ne? No, to máte pravdu. Ale já vlastně, i když manželka tvrdí, že jsem tam často, to je pravda, tak to jakoby
já to vlastně sleduju strašně povrchně, což vlastně je do jistý problém v současné době s těma informacemi, že my máme vlastně i ty informace, které tam jsou, a tím bychom se dostali na hlubší debatu, a to je právě ten vliv toho internetu o těch sociálních sítích na ty informace. A nebavím se jenom o fake news, ale my to vlastně sledujeme celý strašně zkratkovitě. Ano, ano. Takže jsem i mě opravdu několikrát stalo, že jsem si přečet nějaký nadpis. A jsem říkal, to je ta lumpár, to je vrchol. Pak jsem si to blbec pak až teprve otevřel a přečet, zjistil jsem, že to je myšleno úplně sarkasticky. Ale vy jste tady častokrát zmínil za tu chvíli větu moje manželka tvrdí. Čili vy na to dost dáte, co ona říká? No, jako ona totiž má dost často pravdu, bohužel. Ona to fakt, je to tak, no. No tak. Teď se nesmál Vodvárka, smál se ten. Já vím, ale není ženatý, víš? No, ne. Hledá. Hledá. Ale, ne, ale že... Já už jsem zase po druhý, no. Tak. Já vím, a to první, ale to bylo takový to jako... To bylo takový hollywoodský, to bylo takový euforický. Velká pompézní svatba. To byl nácvik a ještě vlastně. Ještě pompéznější rozchod. A to byl takový nácvik na ty vážné vztahy, co přijdou. Ne, ale tohle mě zaujalo, že několikrát se řekl, moje manželka tvrdí, a vždycky, když jste to říkal, tak bylo vidět, že to je takový definiční nadpis. Jako já jsem to někde už taky popisal v jednom rozhovoru. Moje manželka je generál, jo. A já jsem plavčík. Vy to takhle máte? No tak co mi zbývá? A vy jste si to takhle jaksi rozhodili? No, tak paní to ne. Asi vyhovuje, ne? Samozřejmě, je to samozřejmě humor, ale moje žena opravdu má ve spoustě věcech vždycky pravdu. Vždycky se pak jako dojde na její slova, no. Třeba mi říká, jdeme s malejma holkama do parku, ona říká, proč si bereš ty nový džíny, který jsem vyprala zrovna a vyžehlila před chvilkou. A já, no tak i to jako potom, že jo, večer něco mám. No a samozřejmě se je umažu. Okamžitě, já vím, ale já jsem vyznavač toho, že o tomhle se vůbec manželé bavit nemají. Že to je tak přízemní tyhle ty věci jako v oblečení, džíny, včerejší triko a to. Člověk se má bavit jenom o ideálech, o štěstí, o té cestě dopředu. Jo. Kam doletíme? Jako na co se já bavit? Zvláštní, že nejste sám. Je to zvláštní. Že jo, no. No, já se že to... by člověk čekal. Takhle, já vám musím říct, že ani mně se to nedaří prosadit, protože moje žena velmi inklinuje k vaší ženě. A mluví často o džínách a o těch pozemních kravinkách. Zatímco já bych chtěl mluvit o tom, kam spějeme, čím jo. Budeme, odkud jsme přišli, že jo. Já taky spíš většinou cituju Sartra v originále. No, Sartra ne, teda. No, on je trochu těžší. Hodně levicový, jo. Hodně levicový. Ne, ale já byl tak... to první, kdo mě napad. Já jsem si říkal, ono to zní dobře, Sartre. Ono to je takový, že člověk je trošku Pařížan, ale já vás chápu, taky to na Mejden. Ale ten se roztleskal dokonce. Čili to jsme to rozjeli na plný kule. Ale ne, moje žena taky k tomu inklinuje, protože ženy to mají jaksi v sobě mít přirozený ten vztah k těm praktickým věcem, k těm jednoduchým, ale já se snažím jí z toho dostat, rozumíte? Tak si myslím, že člověk by tak neměl jako dávat té ženě za pravdu. No. Proto jí furt říkám, ať zpívá. A co ono na to? Že neumí zpívat. No, to je přece úplně jedno, může přesně zpívat tak, s váma. Říkám taky. No. To je to krásný, no. Že ona nebude umět, vy umíte a budete zpívat na spolu. Tak je krásný, moje žena zpívá dvojhlas, i když zpívá tu samou melodii, co já. No, to je ale a zároveň je to moderní disonantní hudba. No a vy můžete říct, to se stalo mně, já jsem takhle jednou něco zamuzicíroval a ten muzikant mě řekl, že tam bylo plno hudebních vtipů. No. Jo. A já o nich ani nevěděl, takže to jako... To by mohlo být nádherný, byste mohli vydat desku. My bychom mohli udělat opravdu velice závažnou undergroundovou desku. A nikdo to vám tak? To nešlo hned, protože no. Takhle falešně zpívající ženu nesežen. No tak, to, takhle bych zase, jako, to jste teda odvážnější než já. No, tak je to vaše žena, ne to moje, že já si o vaší ženě můžu dovolit víc než vy. No, ale... Já vás asi nepřeperu. Tady jste vy, no. Ano, ve svatebním. Ve svatebním. Ale vy, pro mě je to překvapení, já vím, proč, protože vy jste taková avantgardní, že jo? Jo? No taková pankačka trošku, ne? Jak kdy, no. Tak... Ne, to nemyslím špatně. Ne, já vím, já přemýšlím, jestli jako jsem. No tak já nevím, to budete vědět líp než já. Já taky nevím. Tak jak kdy, no, jak kdy. Já někdy si připadám, jako, že jsem taková jako hustá a někdy zase, že vůbec. Někdy hustá?
Teď já nevím přesně, co to znamená hustá. No tak jako ta pankačka, jakože... Jo, a když člověk není hustý, tak je řídkej? Tak se, někdy jsem to káže řidčí. někdy prostě. No ale tak divadlo hrajete dlouho. Tak pro vás není problém, jak si hrát Boženu Němcovou, když na to přijde, že jo? No byl to velký, velký problém. Jo. Bylo to intenzivní, až moc, až mě to jako pohltilo moc, bych řekla. Ježišmarja. No ale... Tak ale ono se to u něj dobře natrasuje, protože se bude vědět, od koho to mám aspoň. No. Pravda. Jak budou trasovat pana Vodvárku, na to jsem sám zvědavej. Ale ne, Aničko, vy přece máte takový avantgardní projekt, jste měla divadelní, ne? Tak záleží, co berete. Teď asi jako... Teď se koukal, taky jste dělala takový to na tom streamovacím serveru, že jo, takový to, jak jste tam plno hodin? Plno hodin. Ano, s Adelou Elbl, to bylo na Mólu, děláte takovou talk show vlastně. To mě Adéla pozvala a tam jsme byli 12 hodin. A pro vás to není problém? Jako přijít někam za někým, koho mám ráda, být tam 12 hodin, ne, není. No ne, přijít za někým, jste tam mluvila, ne? Ani moc ne, my jsme tam hlavně teda pili alkohol a pak, pak jsme asi trochu pak i mluvili a pak jsme vařili. Ne, ale tak ty vztahy se vyvíjejí. V rámci taky těch generačních proměn. Třeba ty sociální sítě mají taky ohromný vliv, že jo? To jo, asi jo. No už to seznámení. Jste se seznámili klasicky nebo už moderně? my jsme se seznámili neklasicky, ale vlastně jako tváří v tvář. Klasicky. No tváří v tvář je právě klasicky. A dobře. A jenom to byla taková neklasická situace, ale bylo to vlastně klasicky v tom, že to bylo... Že jste se viděli tvář. Živě. Ano, a řekli jsme si, tak spolu budem. A vy jste si to hned řekli? Vlastně téměř ano. Opravdu? Docela jo. Jo? No. To je zajímavý. Jo. Tady vypadá hrozně legračně teda. No dobře tady vypadá. Jo, jenom já si z něj tady dělám legraci, že... Ježišmarja! Co tohle? To zná to on? Jo, a to už je hrozně starý. A to je krásná fotka. Jo, tak děkuju, to je hrozně starý. Teda takhle, tohle je tetování, nebo to vám udělali na tu fotku? Tetování a právě to už mám úplně mnohem víc. Tohle to mi muselo být tak o 18. Jo, takhle, ale bylo to tetování. Je to tetování. Aha, ale jedno z prvních. Je to pořád tetování, je jedno z prvních. Dneska už máte jako obsazeno hodně. Mám docela obsazeno. Jo. Nejenom teda na té noze hlavně, protože jsem si ostatní zakázala. Ale no. Já zatím... Matěj, jste někde potetovaný? Já ne. Jsem na Slezině. Na Slezině? Od chirurga, ne? Ano, ano. Jo. Jenom mě tak napadlo, že když to vidím tu fotografii, tak bych hned vařil. Přesně tak a já jsem si uvědomil, že jsem veleklasik, ale... A rozhodně jsem si teda ujal s tím, že jsem skutečně heterosexuál. Teďko, že jo? Ano. Já taky, já když na to podívám, tak se k tomu hlásím. Já hrdě. Jako k něčemu, na čem si akorát trvá. Teďka po mě nechcete, prostě abych stával. Akorát. Ale co bych jako chtěl se s tím poradit, já to tetování tam váhám pořád, jo? Jo. Já mám některé místa, kde ta pokožka není kvalitní, tam bych nerad něco dělal, protože hrozí, že mi to pak vyříznou. Ale ještě je to teda otevřený, že ještě byste se možná dal potetovat. No určitě, já mám spoustu fleků volných. Jako. No to super. Ale nevím, jestli jako to není idiocie, takový to, jako když starý chlap jezdí ve sportáku, to mně přijde taky vždycky divný. Si říkám, kam sportuješ teďko? Jako? Do penze se řítíš rychle, jako nebo o co jde? Rozumím. Tak jestli to dobově jde, no, dobově určitě, ale jestli jako máte tyhle ty myšlenky, tak asi nejste ideální kandidát na to se tetovat, no. Jak to? Teď by mě to mohlo zvednout sebevědomí. Možná si říkám, že mě to někdy umenšuje. Mm. Já nemám ani kotvu, nic. Ani kotvu? Nic. Ani nic malýho, že bych si udělal... Nemá. Co? Ani galéru na prsou. Není? Že bych si udělal aspoň křížek třeba, nebo... Křížek? Něco, no takový malý, jako na zkoušku. Rozumím. Takový s tím budete mít jednou zkušenost. Vy jste si rovnou udělala... No rovnou ne, právě postupně. A co jste si udělala první? První mám tady takovýho robota. Tam, jo, tam já mám nějaký infekt, tam nemůžu, jo. Ale tam jste si udělala robota? Takovýho robotka. Jako elektronickýho robota? Takovýho robota z takového seriálu, který se jmenuje Doktor Who. Jo, vy jste si tam udělala panáčka jako panáčka ze oblíbenou seriálu, postavu? No. Je to, já bych si mohl udělat sebe. No? Takovýho panáčka. To je zajímavý nápad. Honzíka. Někde tady u slepáků. Proč ne? Slepák je vpravo nebo vlevo? Vpravo. Vpravo, jak to víte? Protože můj muž má jizvu.
Má tam jezdu? Brali mu slepák. No a tak mu to překreslete. No to se možná stane, no. No. Já jsem totiž teďka začala tetovat, to je ale náhoda. Vy jste začala, a já jsem vás na to typu. No, teda jako jenom sebe a zatím jednu kamarádku, ale doma prostě jenom jako s jehličkou. No ale vy když dobře vaříte, umíte vařit, tak jste taková i výtvarně, i tu kuchařku máte tak výtvarně udělanou tu kuchařku. Jo, děkuji. Tak vy na to určitě budete šikovná, vy jste manuálně zručná, že jo? Nevím, jako... Když jedete cibuli nebo to, tak to jede rychle. Ale zatím jsem teda neudělala nic jako úplně rovně. Já jsem si zatím udělala jenom nápis, kamarádce jsem udělala nápis, jsem opravdu v začátcích. No tak to by na manžela mohlo stačit, ne? Jo, tak on chce jenom takový srdíčko malý. Chce srdíčko, no, to je dojemný. Je to klasik. A ono vlastně, teď mi napadlo, že bych si o to řekl Ivance, no a teď o to mě nevyřízla kus těla, jako nedopatřený, že ono ne, tak není. To není, to se jenom fakt děbe. No děbe. Ptáček děbe. No ptáček děbe, hele, děbne hodně a... To nejde. Máte krvácení, který nejde zastavit třeba. Ne, ale tak jsem si říkal, jako, vy jste měla nějaký motiv v hlavě a řekla jste si, tohle chci mít na noze. No, já přemýšlím o tom procesu, tak, jak se k tomu dostat. Tak nějak, tak ono vlastně v těch prvních pár tetování jsem nad tím jako přemýšlela víc a vlastně pak mi přišlo absurdní, že tak moc přemýšlím nad něčím tak povrchním, jako je povrch mýho těla. Takže potom vlastně už mi to začalo být trošku jedno a šlo mi vlastně jenom o ten moment, ve kterém se to dělá, o tu hezkou vzpomínku na ten hezký moment. No to je krásný, já znám takovou jednu farmu. Jo? No. Bláto, znáte Bláto? Ne. U Uhlíckých Janovic? A tam dělají nějaký dobrý dělají síry. Svoje síry, tam zajďte. Aha, kozí. Tak jo. Kozí ne, protože tam bylo strašně lidí v sanatoriu kvůli tomu, ale nedělají i kozí a ty kozy se nemotají. Ty kozy chodí rovně nadšeně. Je to kousek od Uhlíckých Janovic a je to opravdu přírodní statek. Je to pán, který odešel z Prahy a vy tam budete úplně nadšená. My vás tam pozveme s maminkou. Tak děkuju za tip. A dělají si svoje síry, pěstují krávy a dobytek a celý statek je vrcholně ekologický a vytápějí si vlastně kejdou hnojem celý areál. Mm-hmm. Je tam ještě takhle uzavřený cyklus. No, pro mě úplně ideální. No, já to našel vlastně jenom pocitem. Protože jako přírodní člověk jsem tam inklinoval. Ne, ale tam dělají sýr, ale ono je to trošku věda, ale tenhle tam nedělají, oni dělají takový ty pevný sýry podle těch švýcarských vzorů. A vy chcete si odebřít již tak, že byste si dělal jako mozzarellárnu? Ne, to ne, to ne. To já, když bych to dělala časem sama a ne jako pod někým, tak jenom na té své farmě třeba pro sebe nebo pro ostatní hladoví lidi. No a řekněte mi, jak je to možný, že pořád se tyhle ty svinstva objevují? No tak to není nic nového. No, a já myslím, že... Strojem všech těchto zpravidla je teda Čína, kde lidé žijí v bezprostřední blízkosti zvířat. A v tom kontaktu ten zvířecí virus se dostane na člověka a pak ty viry mají vlastnost mutovat, měnit se. Začnou se přenášet člověka na člověka. No a to jsou třeba ta chřipka. Byla celá řada. Pardon. No. Mimo jiné, počkejte, já jsem ještě se chtěl zeptat, pan Vodvárka má roušku, ale s ohledem na ten nepřetržitý kašel, který má celý večer, bych ho nerad sem zval blíž, ale... No tak ona, ta rouška by nás trochu chránila. Jo. Jenomže bohužel lidi si myslí, že ta rouška chrání je. Že chrání je. To si myslí, ale to tak není. No to by se nám hodilo, ne? Že, no nás, že hodilo. Jsme chráněný od Vodvárky. No, vidíte Číňany cestovat všude s rouškama. No. Ty jsou jako proplivaný už takový. To nechrání je. Ale když kašlou, tak to může tak to chrání nás. A vlastně... Na to, aby rouška, aby s vás to chránilo, potřebujete respirátor. A konkrétně na tyto viry potřebujete ten PPF3. A ten musí být ale přesně vyzkoušen a napasován, jako u Nobel krejčího musíte mít... Jo, aby vám padnul. Aby vám padnul a ten filtr se v tom musí měnit a... Tohle jsme museli cvičit u nás v New Jersey, v nemocnici, ti, kteří s tím přicházíme do styku, že tam máme
těchto respirátorů dost a museli jsme si je zkoušet. No to právě, to je druhá věc dlouho. Jedny, že jo, samozřejmě. No já jsem někde čet, že všechny SARS, MARS nebo MERS, nebo MERS, to, všechno, MERS, že je MERS. Z Číny. No tak ten MERS to není jasný, jestli je z Číny, poněvadž tam ten zvířecí zdroj byl pravděpodobně velbloud. Tam byl dromedár. Pozor, proto, pardon, a tenhle poslední tady je netopír, říkají. To se říkají netopír, říkají netopír, říkají. No, tak to přesně to nevíme. Ne, tam ale to je řada těch je koronavirů a je netopíří koronavirus, který je velice blízký údajně tomuto viru. A ten MERS jste říkal, že byl Ten MERS byl z dromedáru. Ten se vyskytoval na tom středním východě, že jo. A SARS? SARS, to je Severe Acute Respiratory Syndrome, ten byl z Číny. No ale ze zvířete se neví, z kterého. No tak ze zvířete to se očekávalo, to se tvrdilo, že to nebo ono, ale přesně to prokázáno není. Není. A hlavně není naprosto jisté, jak se z čeho se přesně dostal na člověka. No a poněvadž tam jsou spekulace určité a jsou určité jaksi intermediární stepy a tak dále. To není to naprosto na beton. To se tu narodil, chodil se tu narodil, do školy. Chodil jsem tu do školy. No ale tak vy jste tady ještě členem nějakého Comenius spolku, že jo? No tak Comenius spolek, to je spolek Čechů kolem světa. No to je krásný. Který se věnuje, jako je spolek intelektuálů. No, jako to je krásný. No, tak společnost občanská. No, ale to je ten výkvět té občanské společnosti. Já jsem se díval na ty jména, to je krása se na to podívat. No tak. No tak je to i moc důležitý, protože ona odešla spousta kvalitních lidí ve stejné době jako vy, tak je moc dobrý, když jsou ochotní a schopní se vrátit, protože té zemi to pomůže. Samozřejmě. Že jo? A prosím vás, jak vy za tu dobu, tak vy jste od roku 68? 65. Já jsem se vrátil a po krátké době, když po osvobození jsem teda odešel, v den osvobození. No tak ono se Česko... Předtím Československo změnilo, ale Spojené státy se taky změnily. Velice. Čeho? Zcela jiná země. To je jiná země. Já tam mám bratra, měl jsem tam strýce. Měl jsem tam strýce a no, to byl Petr Beckmann, to byl fyzik. No, a ten nadával na to, jak se Amerika změnila. No, změnila se, no. A vždycky říkal, to není ta Amerika, do které jsem přišel. Ale já jsem říkal, on je v tom kus sentimentu taky. No tak víte, byla to země, když tam člověk přišel v tom roce 65, tak to byl člověk jak Alenka v říši divu. A to byla ta vietnamská válka, začínala v té době. A pak se začalo měnit. Víte, bylo tam na těch univerzitách, v té době to byla radost. Tam bylo Evropanů, no dneska desítky. No jo, to je pravda. Stovky. Ano, kteří tam chodili jako za elitní vzdělání. Němci, Švýcaři. Dánové, dneska tam nejsou. Velmi málo. Jo. Jenom na vedoucí místa, jinak ne. Místo nich tam jsou převážně Číňané a Indové. Tak těch studentů z Asie je všude hodně, i v Británii. Všude hodně, jo. Všude hodně. A těch premiantů zvlášť. Oni jsou vynikající studenti. Jo. Jsou vynikající a třeba takové ty studentské filharmonické orchestry, to je dneska 90% jsou Číňané. Opravdu? Jako díky preciznosti? Preciznosti, disciplíně a tomu driveu. Tomu driveu. Víte, na těch prestižních univerzitách vysoké procento studentů Číny. No jo, protože oni studujou pečlivě dřou. Pečlivě dřou, ano, jsou dříči. No a tak na druhou stranu to bychom se měli bychom trošku zabrat, teda ne? No tak je to, ale je to trošičku cizí. Je to trošku cizí. No. Tak já mám několik kolegů na svém oddělení Číňanů, jejich děti samozřejmě jsou na těch špičkových univerzitách, ale je to... Oni se hodně westernizují, ale je to pořád trochu jiné. No tak a bude vždycky, že? Bude.
No a tak na druhou stranu, ono se to tak asi projde nějakým vývojem a zase se to promění v čase zase někam jinam, ne? No uvidíme, no, jenomže oni ty počty těch lidí, si uvědomte, kolik jich je, jak, nebo kolik je Indů je dneska víc než Číňanů. Aničko, Indové, Číňani. Oni jsou chytrý, jsou pracovití. A ty mají plno dětí všichni. Ano, samozřejmě. Čili když jim uděláte mezírku, oni ji vyplní. Že jo? Je tak, no. Ale tam už taky ne. Ne? No, tak dvě děti zpravidla. Jo. No ale jako na druhou stranu pak máme celý... No je to zajímavé, že ti mý kolegové mají dvě děti, Číňani všichni. Ty Indové taky a ti Američani, jako ty bílí, nemají žádný děti. No. No, protože se tak soustředí na ten úspěšný život. Asi na ten úspěšný život. A na hypotéky a na to, jak si materiálně předvíz, že se jim daří, nebo co. No tak ono je to ale v Evropě to tež. Je, to je to samý. No. Já ne, já jsem jednoduchý, já mám čtyři děti. No, já dvě, no. A dva vnuky, no. Já vím, ale je to zvláštní doba v tom, že už se mluví i o tom, že vlastně přivádět děti na svět ohrožuje přírodu. To mně přijde, že to je trošku... To je nesmysl. Nesmysl, že jo? Nesmysl. No to takhle s váma si můžu notovat, pak dostanu vodní VIX, no. VIX, ale hlavně, aby jsme něco neřekli, my jsme dostali VIX někde jinde, že jo? No.